Snad ani nemůžu uploadnout tyhle ty videa. Taky točím, taky točím. Nech tam prostě vypípanou celou linku, jednu prostě 5minutovou a neřeš to, vole. Ale nějakou, já nevím, moc hercovku. Nebo tam napiš, toto video je... Hej, toto mě jednu roztrhá, vole, do piče, tato chůze vycházková do toho kopce, vole. To se nemůže ten debil rozběhnout, to je děs. Tam ke každému tomu videu hoď takovou tu úvodní hlášku ze South Parku. Budu to muset nastavit 18+. No. Radši 40+ do piče. Tam to pořadu padají sprostá slova, proto by se na něj nikdo neměl dívat. Bože, tyhle kousky dělají profesionální kaskadéři, tohle doma neskoušejte. Žádné zombie nebylo zraněno. Hej, tady už bacha, jo? Já ten malej Sniper Hill, koukám, nikoho tam nevidím. No a on byl někde na hranici toho lesa, jako jo, a... Ne. Takhle vlastně, když se podíváš, kde je barák, tak koukám přímo na hasičku a za hasičkou nahoře je velký křoví. Takže vlastně jak máš dole ten barák s tou studnou, jak se chodíte napít. No lavička jak je, tak někde tam. Doprava, jakoby nad elektro. Jako od lavičky směr Sniper Hill, jakoby. Ano, tak, ano, ano. ale Jo, ten malej. Ne velký kopec, ale malej kopec, Jo. k lavičce. Hej, ticho, zalehnu, borci, tam jsou dva týpci podle mě. Kde? Tam jsou kamo, asi traja jsou tam. Jo. Tam někdo běží po kopečku, černý tričko ale. Ty nemá pičo, nic. tam leží fakt si týpci. Jak je to daleko asi? Ticho. Metrou. Kde V klidu, chlapci. Jak je hranice lesa, jak máš Sniper Hill, tak je hranice lesa, kde jsou takový plotky. Ano, vím. No tak tam musíš je vidět, tam jsou 3 týpci, ty Já vole. musím z baráku být bacha. Počkejte, až budete mít všichni pozice a pak to spustíme. To bude symfonie, kurva, natáčím. No ty vole, já tam nevidím, ale... Jsem piči, zabili mě. Dobře ty. To bude symfonie, jsou piči, jsou. Kamo, prostě jim pojďme dozadu, oni na nás nemají šancu prostě zareagovat. Ne, já budu střílet od křoví. Říkáš u lesa, jasně, tady uvidím. Pojďte tady za tím stromkem, tady se dá zajít. Vidím toho typka v tričku černým. Jo, a oni jsou nahoře Chlapci, jak jste na tom, jako já můžu? Já je vidím, baťohy, jasně, já je tam vidím, nahoře. Počkej. Jo? Ještě minutu? Ne, minutu. 10 sekund. Tak můžeme, já jsem ready. Ano, vidím. Běžte ze zhora, když tak, můžete? Jo, my je vidíme. A jdete ze zhora? Jo, Tak já na ně můžu střílet, jo? jo. Začni. Noši, v elektře je ještě jedna partia. Pojď do toho, dělej. Počúvajte ma vůbec. Jo. Vítám ho tam, vole, pojďte s ním jak zbrají, vole. Jeden je mrtvej. Piča, to je poprava. Utíká furt dolů. Chudák, ten týpek Jeden v tričku mrtvej. černým jak běhá na kopci nahoře. Krvácí, ten motor taky krvácí. Leží na místě, je mrtvej. Ti dva utekli, musíme po nich, pánové. Ty dva utekli pod kopec. Takže bacha, by vám nešli potom, aby neoběhli kopec jakoby doleva. A Rychle, musíme za nima, oni se budou ovazovat, ti kreténi. Ale ten ty borec piče. tam leží, modrý baťoh je mrtvej, jo. A Vy je, tam se musí vidíte je? Ne, oni zdrohli za kopec. Tam dole kamo je cesta, tam je taky smách. Ty pak musela snažit být vypadat pořád hezky a ne tak jak vypadám teď. Nemám páru, kde byli, takže... Zpátky. Tak jeden je mrtvý a tam ty dva utekli. No? Ticho.